Ahoj děti, jsme na straně nadepsané 8 prázdných trojuhelník, pokračujeme druhým cvičením a vy víte, že nejdříve děláte co? Ano, čtete zadání, tak prosím, přečetli jste napiš menší, větší, rovná se. Takže budete porovnávat tyhle ty dvojice čísel a tady si dovolím vám ještě nejdříve připomenout, že kdyby náhodou někdo nevěděl, tak si může pomoci tady na dopočítadle buď pásky, tak ten první příklad byl Jedna porovnat s osmi, takže pásky můžete takhle dát vedle sebe. Jasně vidíte, že jedna je méně než osm. No a kdyby to náhodou bylo obráceně, tak můžeme zapsat, že osm je více jak jedna. No a kdybyste měli dva pásky, které jsou takhle stejně dlouhé, takže můžete zapsat v našem případě 8 rovná se 8. A kdybyste neměli u sebe pásky od dopočítadla, tak můžete mít třeba nějakou osu, takže na ní si označíte čísla, která porovnáváte. No a když je některé číslo více vlevo, tak je menší. 1 je méně než 8. Když je některé číslo více vpravo, tak je větší. 8 je větší než 1. No a když jsou to stejná čísla, tak se to je rovná. Rozumíte? Já si myslím, že to je hodně lehké, takže jsem. Už můžu doplnit jedna je méně než osm. No a vy ten zbytek doděláte samostatně. Čtyři sloupečky, že to je hodně. Já si myslím, že za chvíli to máte a porovnáme si potom řešení. Tak přerušte video. Tak jdem na kontrolu. Říkejte, pokračujte v prvním sloupečku. A stačí jenom říkat větší, menší, rovná se. Takže tady. 3 je menší než 8. Tady 6 je větší než 4. 8 je více než 7. Druhý sloupeček zase někdo jiný může říkat. 7 je více než 4. 8 je větší než 0. 3. Menší než 7. 8. Větší, jdeme na třetí sloupeček, menší, menší, ano, rovná se, větší, a poslední sloupeček, kdo jste ještě neříkal? Tak, větší, menší, Slyší menší a tady větší. Snad jsem nic nepřeslechl. Řešení ano, svítíme všude zeleně, takže zase jsme se zdokonalili v porovnávání čísel.